Moje hlavní očekávání bylo rozšíření specializace z marketingu, který jsem v té době už měla vystudovaný a hledala jsem studijní program, který by ho co možná nejlépe doplňoval a já se tak do budoucna zatraktivněla na trhu práce a proto mi projektové řízení přišlo ideální. Pravděpodobně asi forma výuky, díky tomu, že jsme malý studijní program, tak máme možnost využívat interaktivnější formy výuky, různé manažerské hry. Jsme v osobnějším kontaktu s vyučujícími a vyhovuje mi to více než nějaké přednášky ve velkých přednáškových aulách. Největším osobním přínosem studia je pro mě to, že jsem si mohla osvědčit nějaké své silné stránky, rozšířit je o další znalosti a dovednosti a hlavně to, že mi to dodalo sebevědomí se do budoucna hlásit na nějakou pozici v oboru projektového řízení. Největším překvapením pro mě bylo asi to, že i na takhle velké univerzitě můžu zažít osobní přístup, na který jsem byla zvyklá z bakalářského studia soukromé školy.